Ahoj děti, strana nadepsaná C3 je zakončena pátým cvičením. Společně si přečteme zadání. Jdeme na to. Přečti a napiš čárky. Svislé čáry, jo. Pomocí těch čár budeme tady to dlouhé slovo te rozdělovat na kratší části, protože takhle to nemá význam. Hele, abychom si to vysvětlili, použijeme tohle interaktivní cvičení. Já budu pomalu označovat takhle písmena a až označím slovo, které dá smysl, tak řeknete stop. Stop. Dobře. A označili jsme slovo zajíc. Dobře. Tak jdeme pokračovat. Slyším stop. Jelen. Mhm. Jedeme dál. Slyším stop. Kuna. Nic. Ještě ne. Slyším stop. Jezevec a poslední, to už je celé slovo, liška. Aha, takže my to musíme takhle rozdělit na pět samostatných slov: zajíc, jelen, kuna, jezevec, liška. Tak já si myslím, že se můžete dát do práce. Pomocí svislých čar to rozdělujte. Přerušte video. A vraťte se, ještě to zkontrolujeme a na něco se vás zeptám. Tak, hotovo. Zajíc, dál. Jelen, kuna, jezevec, liška. Pro velkou jistotu ještě tohle řešení zajíc, jelen, kuna, jezevec, liška. A já jsem říkal, že se vás na něco zeptám. Zajíc, jelen, kuna, jezevec, liška. Nemají něco společného? Nedalo by se to nahradit jedním slovem? Jsou to výborně zvířata a dokonce jaká zvířata? Lesní zvířata. Fajn, velká spokojenost. Jsem rád, že jste tohleto cvičení zvládli.